2025. Jsem asi jediný člověk na světě, co jezdí na dovolenou do Bruntálu. Jasně, že tu prší, ty vole. Čau, Davide Rado. Wow, David Rado. Tady máš dešník. Dík. Nevím, jak se ale tohle svinstvo rozdělí. David má jednokolku. Wow. A hodně se mu toho vejde do kapes. Koupili jsme si důležité věci v Kauflandu. 665. Jo. Počkej, jak se brzdí? Dozadu se na... To nedám, co? Jak asi? Kopce, jo. A to se rozsekám právě. Hej, ne, věř tomu. Já se cítím jako na luží. Takže jsme si hráli v Bruntálu jako vždycky. Je to dobrý, cítím se jak autista. Tady máš. Dík. Co teď? Já nevím. Co mám udělat asi logicky? Tam si sednu. Všechno nejlepší k narozeninám. Šli jsme hledat něco, co neexistuje, takže jsme to nenašli. A jen jsme zmokli. Super. Nevím. Byl jsem zmoklej úplně celý, takže jsem samozřejmě onemocněl jako každý rok v Bruntále. Takže to je normální. Prostě pohoda. A zdál se mi sen. A teďka Mě teď něco napadlo. Co? Co kdyby jsme natočili hororové video? Hotovo. A už se hodil do toho hororu. Povídej. Kdyby někdo z nás tady ležel mrtvý na zemi. Jakoby. Natáčím, takže je to jen tvoje. To je super. Tak já jdu, protože ionizující je to, co dokáže vytrhnout elektron z elektronové vrstvy a vytvořit iont. To znamená, že když to ionizující není, tak ti to prostě nic neudělá. Jo, tak to je dobrý. Voda. Voda. No, to je voda. Voda. Teď jsem doufal, že se na mě ten pták nevysede a nevysedal se na mě. Fakt? Jo, Pověď mi něco o tom. O čem? O tom ptákovi, jak se o tobě nevysral. Jako myslel jsem, že když letí nade mnou, tak se vysede. Úplně jsem se takhle díval, ale ne, nevysedal se, takže jsem šťastný. Nechápu, proč mi ti lidi zavazí. Už ti zavazí? Jo. Já nevím. Co mi řekneš o kamení? Kamení, takže pochází z kamenolomu a je to tvrdé. Pověz nám něco o tom zadku. Takže ten největší zadeční hrval, to je gluteus maximus. Po stranách jdou vět gluteus medius et minimus. Zevnitř, nejvíc vnitřně mediálně, je musculus gracilis, adductor longus, brevis et magnus. Tyhle ty hrboly, které jsou lítka ze zadu, to je musculus gastrocnemius, caput laterale et mediale. A pod tím, trochu víc do hloubky, je musculus soleus. A přesně v této pozici bys ho mohl posilovat, protože tomu se říká takzvaná Tady jsem to už zakončil. To je had, kámo. A to je přesně to, proč prostě to má být vyšší a ne prostě takhle jako pro děcka. Wow, kámo, lítám. Tady jsou prostě furt, to my se natáčíme jako nějaký úžas přírody. Normálně nějaký vlak, který přijel ze spod zemí, chápeš to? Ty
bylo dobrý, kámo. Asi jsem se probudil v Olomouci. Je to pěkné město. Takže vám ukážu, jak vypadá Olomouc. Hřmí. Takže, abych jsme se nespálili, tak jsem koupil opalovací krém, že to se můžeme namazat po tomhle opalování. Jo. Kam si to namážeš ty? Uděláme si deštník. List. A bude takový deštník. Jo. Tak jdem. Co udělají lidi, když chtějí postavit dort? Vyhledají si na internetu, jak se dělá dort podle nudného opakujícího se po staletí existujícího málo kreativního receptu a vznikne něco, co už vzniklo milionkrát. Ale my chodíme jinýma cestama než všichni ostatní, protože jedině tak může vzniknout něco tak unikátně fascinovaného jako tento náš umělecky postižený dort. Tyto slova bych použil, kdyby jsme stavěli dort. A kdybych měl schizofrenii. Ale nic jsme nestavili, protože nebyl čas. Nebyl čas, protože David umíral na sinusitidu nebo co. A myslel jsem, že umře, a taky chodil do práce. Takže jsem jenom čekal u něho doma v bytě, až se vrátí domů. A dělal jsem věci, které jsem nikdy předtím nedělal. Nechci se chlubit, abyste si nemysleli, že se povyšuju nad lidma a že jsem něco víc, ale musím vám ukázat největší úspěch, co jsem dokázal v tomto roce. Poprvé v životě jsem úplně sám v obchodě. Úplně sám. Jsem koupil úplně sám. A byl jsem mezi lidma úplně sám. Úplně sám jsem nakoupil. Prostě jsem šel takhle nohama a pak jsem zaplatil a pak jsem odešel a překročil jsem silnici úplně sám. Silnici. Jako takhle. Počkal jsem si, až nepojede auto, šel jsem. Fakt
hustý. Fakt hustý. Teď vám řeknu příběh o tom, jak jsem se stal leštičem trubek. Všechno to začalo ve školce, když jsem se pojmenoval Feťák. Vychovatelce se to nelíbilo, tak jsem se jí zeptal, co to znamená. Řekla mi, že to jsou lidi, co vidí celý svět šedě a nemají nic rádi. Od té doby můj osud byl spečetěn. Ve škole jsem nedokázal vnímat ani jedno slovo, co říkali. Jenom jsem přemýšlel nad tím, jak mám myslet. Takže jsem jenom čekal a říkal nevím. Uběhl čas přesně tak, jak jsem předpokládal a bylo na čase jít do další školy, kterou mi vybrala máma. Jediný, co jsem o té škole věděl, bylo to, že tam budu chodit s Lukášem Drahovzalem. Tu školu jsem nějak udělal a šel jsem do nějaký fabriky, kde jsem chtěl svářet. Takže jsem jim ukazoval na pohovoru, jak umím svářet. Otočil jsem tam nějakým knoflíkem, který jsem nikdy v životě neviděl a svářel jsem. A když jsem si sundal helmu, viděl jsem, že tam jsou všude díry. Řekli mi, že to je na hovno. Řekl jsem, jo no. Říkali, že mám začít na ohýbačce plechu. Řekl jsem, nevím. Pak se mě ptali na telefonní číslo, to jsem taky nevěděl. Uběhl týden a neozvali se. Takže jsem byl na pracáku. Přesně tak, jak mi říkala učitelka. No a pak jsem šel do další fabriky, kde se mě ptali na pohovoru, jestli vím, co se tam dělá. Řekl jsem, že nevím. A ptali se mě, proč mám 2 čtyřky ze závěrečných zkoušek. Řekl jsem, nevím. Takže jsem se ocitl v leštírně, kde jsem rok v kuse brousil bez brusky, takže mě bolely ruce. Ale když tam tu brusku už dali, tak už to mohl dělat někdo jiný, takže už jsem jen leštil trubice. Takže jsem se ocitl v zaprášeném, zakouřeném dole bez odsávání, kde jsem rok v kuse brousil bez brusky a bál jsem se chodit na záchod, takže jsem nechodil na záchod. Ale hlavně tam hrálo rádio Impuls, takže mi jeblo. Takže jestli vás zajímá, kam se můžete pracovně dostat, když budete celý svůj život říkat jenom nevím, tak je to sem. Tento experiment jsem pojmenoval Nevím a budu v něm pokračovat až do konce mého života. Už když mi bylo 5, jsem věděl, že je se mnou něco v nepořádku. Měl jsem v hlavě skřítky, co mě chtěli zabít. Ale všechno se vyřešilo, když jsem je přestal poslouchat. Teď mám v hlavě jenom prázdno. Aspoň, že mám Davida. V mojí hlavě. Přestaň. S nohama ve vzduchu a s hlavou na zemi. Zkus tento trik a roztoč to. Jo, hlava ti spadne a zjistíš, že nic nemáš a sám sebe se ptáš, kde je můj mozek, kde je má mysl a kde je můj rozum. Kde je náš rozum? Kde je náš rozum?
Helikoptér, helikoptér. Helikoptér. Helikoptér, helikoptér. Čau Davide. Plus. Je tam helikoptéra. Jo. Helikoptér, helikoptér. Je moc to nehoří. Kámo, co tu pálíš? Takže tady to jsme sem nandali, jo, velký, jo. David rada, jo, a tady oheň. A nám to nehoří, jenom to tak čmoudí právě. Jako je to mokrý. Jo. A neměli jsme chrástí. Včera pršelo, no, tamuhle už prší určitě. No, tak jdem asi domů, tyjo. Počkat. Tohle je hořlavý. Co si o tom myslíš? Jdem to udělat. Tak jo. Děláme typický plamenomet. Jo, kámo, to blafne. Dáme to Ale tam. nezabiju se přitom. Je to možný, no, jakoby. Ty vole, ty dělat pěkně. Musím sem dát varování, abyste tohle neskoušeli, jo. My jsme zkušení profesionálové a není to dobrý tohle dělat. Ale na základce právě to Juri dělal a bylo to v pohodě. Že stačí nám tohle? Ty vole, dobrý. Už to hoří? Takže takhle to zapalovali v pravěku. Jdeš na to, že to nehoří. Hoří to, kámo, fakt. To může jako vybouchnout a poškodit ti to oči a tak a utrhnout prsty. Já vím. Nám to pak říkala učitelka totiž. To by si museli směrovat furt. My museli koupit tak 10 těch věcí. No nic. Zkusili jsme to. Tak jdeme teda domů. No. Shit. Já tady zůstanu, aby se to náhodou nerozrostlo, ten oheň. Tvoje lenost nezná mezí. Tak já se vrátím, no, ty vole. Jo. Doufám, že se vrátíš, že mě tu nenecháš. Budu čekat dlouho klidně, protože já rád čekám. Já budu čekat celý svůj život. Do Bruntálu běží. Bruntál. Ještě jsem nešel s ním, ty vole. Bych musel běžet. Když jsem tam sbíral ty kameny, tak tam přišla nějaká paní a já jsem si tam povídal zrovna se Šnekem. Jo. Já mám asi nějakou nemoc, ale nevím jakou. Jo, doktor mi říkal, že mám něco s ledvinama. Vousy mi tady rostou. Nechápu proč, jako. Když dřív jsem je neměl, že jo. Asi potřebuji inzulín. A zdál se mi sen. Bruntál. Asi. Jak to, že neprší? Tam je kaluš. Na zemi právě. Jaký je rozdíl mezi realitou a realitou? Jedno z toho je ještě sen. Je počasí na koupání do bazénu. Takže jdem do bazénu. Že jo? Jo. Mé jméno je Matěj a já jdu slajdovat z kopce. A tady jdu jet.
Chceš popostrčit? Houba? Ty jsi houbař. To je Praha? On je nasranej. Má hodně testosteronu v sobě. Neseš nějaké dobré zprávy? Pověz nám je. Nesl si dřevo? Dřevo? No, další dřevo. Jaký dřevo? Mám si donést další dřevo zatím. Aha. Já jsem nenesl totiž dřevo, já jsem tady spinkal. Já jsem to věděl. Kousky dřeva namočené ve vosku. Zde je konec videa. Tento rok jsem se naučil plno zajímavých věcí, jak jste mohli sami vidět. Jestli to takhle půjde dál, tak asi brzo vyrostu. Příště snad postavíme něco velkýho. David pokračuje v učení, aby byl doktorem, protože je to borec. A já dal výpověď v práci, takže už nejsem leštiť v trubech. Chodil jsem tam 4 roky, protože to znělo vtipně, ale opakovaný vtip není vtipem a tak jsem musel odejít. Či si někdo myslí, že tohle video je mega trapný, ale podle mě samotná existence vesmíru je trapná. Jednodušší by bylo, kdyby vůbec nic neexistovalo. Ale stejně věci existují, jako toto video. Jen tak. A možná někteří lidi, co mě znají, se diví, jak dobře to umím mluvit, protože mě znají jen z toho, že se dívám do zdi nebo do země a říkám nevím. Ale to jen proto, že vím, že celý vesmír funguje na bázi kontradikce, kde věci existují jenom proto, aby neexistovaly. A jedno je to, že je všechno jedno a slovo nevím je jediný, co dává smysl a není kontradikční, jako všechny ty slova, co jsem tu právě teď řekl. A čím více mluvím, tím více kontradikcí tvořím, takže musím přestat mluvit. A jen říkat nevím. Nevím. Asi jsem se díval do zdí už moc dlouho. Pojďte se podívat se mnou, abyste pochopili, proč se tam tak rád dívám.
Kámo, Steve, jaký je rozdíl mezi snem a realitou? Matěj, přestaň fetovat. Ale já nefetuju, já tak jenom vypadám. Jen potřebuji vědět, co z toho byl sen a co z toho realita. Na tom nesejde. Obojí je realita, dokud není konec. Ale teď už se blíží konec. Co s námi bude? Nevím. Jo, no. Takže jdeme to zjistit. Děkuji.